Děkuji paní ředitelce za úvod. První věc, kterou asi začnu, je důvod nebo respektive upřesnění, jak celý ten cyklus těch přednášek by měl vypadat. V podstatě ta motivační linka je ta, že velmi dlouhou dobu vlastně venkovský dům byl zanedbávaný, vlastně kultura, která se týká staveb na venkově, byla velice zanedbaná a do dnešních dnů díky historickému vývoji a vlastně mnoha aspektů z tradičního domu zbylo velice málo. Je hezké, že opět jako vzniká nová vlna lidí, kteří začínají hledat. Ten cyklus je vlastně zaměřený tak, že tady nejde o nějaký nebo kurz. Blaňte signálu totiž, jak tam máte ruku. Tak. Tak já si to budu muset držet, kdybych popucházel. Vlastně cílem není dělat přednášku jakoby kunzhistorického ražení. Ten dnešní blok, následovat budou potom další čtyři, má být hlavně soustředěný na pohled do té minulosti. A protože abychom věděli, proč se tou látkou zabýváme, tak potřebujeme vědět vlastně, o čem se bavíme. A naším cílem vlastně celé té společnosti, kterou jsem založil, Isidora Korgra, je dělat nějakou osvětu k tomu, aby se aspoň částečně vrátila stavební kultura na venkov. A v podstatě nejde o to, abychom žili ve skanzenech, nejde o to, abychom se zbavili moderního komfortu, ale jde o to, jak se naučit prostě s těma domama zacházet a případně, když jsme stavebníci nových domů, tak jak máme volit prostředky, abychom se nechovali k tomu svému prostředí, toho venkova arrogantně a ten dům nějakým způsobem byl schopen zapadnout mezi ostatní zástavbu. Takže to je taková ta idea vlastně pomoct lidem širší veřejnosti, jak se zorientovat, jakým způsobem s tím nakládat. A často se nám stává, že se dostaneme ke klientům, kteří říkají, my máme tradiční dům, nebo chtěli jsme tradiční dům, ale nám se stalo, že jsme nevěděli, na koho se obrátit, jakým způsobem to udělat, jak s tím zacházet. Takže potom se stane, že ty lidi vlastně sami cítí, že ten výsledek není úplně dobrý, není to, co chtěli, ale bohužel ten trh jim nenabídl žádnou alternativu k tomu, aby prostě došli k tomu cíli. To je takový obecný úvod a já bych teďka rád zahájil vlastně tu prezentaci. Na dnešní den je to udělané tím způsobem, že uděláme průřez vlastně vývojem lidové architektury regionu. Náš region je, pakliže to vztahuji teda na okres Šumperk a na Jesenicko, náš region je velice proměnlivý, protože všichni víme, že na severní části okresu Šumperk jsou domy horského typu. Většinou jsou ty tradiční roubené a směrem do údolí Desné a Moravy a dále potom na Hanou se ten dům zásadně proměňuje, jak vizáží, tak vlastně i vnitřním uspořádání. Tak. Tady máme ve čtyřech bodech vlastně shrnuty ty typy domů. Ten nejstarší vlastně nám dochovaný dům vlastně toho sudeckého typu, to jsou ty domy, které známe z té horské části, které ve starší fázi měly roubenou podobu a potom se změnily do domů zděných, které přebíraly zásadní dispozice a tvar vlastně od těch svých předchůdců, kteří byli ty domy byly roubené. Tady tenhle přechod potom můžeme sledovat v tom údolí té Desné na nižším toku na Moravě. A potom se dostáváme do jižní části regionu, to je Mohelnicko. A tam už nám nastupují domy
Tam už nám nastupují domy, které mají souvislost s Pomoravským domem. Obrací se nám tam dispozice těch domů a to já potom později vysvětlím. A samostatnou skupinou jsou domy hřebeckého typu, nebo vybíhající sem z Hřebecka, a to je západní část. To jsou domy, které mají největší dominanci vlastně na území nebo v okolí Svitav. To jsou uzavřené dvory, které mají dlouhé průčelí s průjezdem a budovy bývají do tvaru U. Tady máme zmínku o tom, jak vlastně se ta výstavba proměňovala. První domy byly roubené a kamenné. A byly roubené a kamenné i v těch nižších oblastech dneska, kde už nejsou. Jo? Takže to se můžeme podívat od Šumperka na jih, kde dneska už moc roubených domů nemáme, ale ta předchozí vývojová fáze tam byla. Potom přichází důležitý milník v roce 1816, přichází nařízení o spálnosti domů. To bylo vlastně nařízení, které zprvu asi bylo striktní v tom, že už se nesměly stavět dřevěné domy kvůli požární prevenci, ale samozřejmě ten nárok byl velmi vysoký, takže i po tomto roce dále vznikaly roubené stavby, ale samozřejmě hodnota takového objektu, který už byl postavený z cihel, byla mnohem vyšší a vlastně byla zanášena i do stabilního katastru. A samozřejmě mělo to vliv na to, jakým komfortem vlastně ty domy byly vybavené. Potom nám přichází zajímavý rozkvět vlastně zdejšího regionu, ten je navázaný na hospodářský rozkvět samozřejmě i města, protože tahle oblast byla spojena s textilní produkcí a postupně, jak se manufakturní výroba začala potom přesouvat do těch továrních výrob, tak spoustu lidí samozřejmě se jim zvedla životní úroveň a zároveň samozřejmě spotřeba městského prostředí, to znamená vyživení jako většího množství obyvatel. Hospodářský rozkvět se odrážel i na venkově, protože samozřejmě ten venkov vždycky byl zásobárna těch základních komodit pro to město. Bavíme se jak samozřejmě o potravinové produkci, tak se bavíme o produkci, která je svázaná vlastně s tím textilním průmyslem, protože hlavní a prvotní vlastně zpracování, které tady bylo, tak bylo zpracování lnu, který se tady taky zároveň pěstoval. Takže ten venkov musel vyprodukovat velké množství lnu, který si zpracoval potom v tom průmyslu v těch městečkách a městech. A tady tahle éra se dá říct, že byl takový zlatý věk. Je to nová další vrstva domů, protože samozřejmě ten vkus se během času proměňuje a samozřejmě i ty nároky. Tak tohle byla nová zásadní vrstva, která přichází po tom dlouholetém vývoji těch roubených domů. Kolem roku 1900, protože hospodářský rozkvět pokračuje, kolem roku 1900 se nám dostávají na venkov vysloveně projekty domů, které jsou spojené s městským prostředím. My tady třeba v Šumperku máme doložený, paní Lipenská dělala velice populární přednášku a měla i výstup knihu o Georgu Bergerovi, což byl vídeňský architekt, který tady velmi působil, ovlivnil podobu Šumperka zásadním způsobem nejenom stavbou radnice, projektem radnice a bývalého spolkového německého domu, což je dneska divadlo, ale projektoval tady celou řadu prostě těch krásných vilek a budov pro soukromé účely, které stojí v Šumperku. A máme doložené a je zajímavé potom pátrat, že tento projektant pracoval samozřejmě i pro okolí Šumperka, takže ty vilky a ty domky i třeba jednoduššího ražení se dostávají na venkov. Rok 1918 je zásadní vznikem Československého státu, protože samozřejmě ten duch té doby znamenal zásadní změnu v myšlení a v budování a vlastně v celém nastavení jakoby, toho životního prizmatu, protože
bylo to nějaké vyvrcholení jakoby české emancipace. A tehdy vlastně dochází k zásadní změně i co se týče venkovského prostředí, protože postupně začíná klesat význam hospodářské činnosti zemědělské na venkově a začínají se objevovat první stavby, které jsou víc spojené jakoby s lidma, kteří jsou investoři, ale vlastně nejsou zemědělci. Takže první domky, tak jak my si často říkáme, že prostě rodinný domek je věc jakoby až komunistické éry, není to pravda, oni ty domky vlastně už začaly vznikat ve 20. 30. letech na tom venkově a jejich tvar, stejně jakoby dispozice a celá ta funkčnost domu se naprosto odlišovala od toho, co bylo předtím, protože předtím veškeré budovy byly svázané s těma potřebama zemědělské produkce a hospodaření. Výstava břizolitových domů 60. 70. let, to asi všichni dobře víme, já tam budu mít pár poznámek. Potom přicházejí unifikované stavby 70. 80. let. Všichni známe dobře šumperáky a okály, kteří nám přišli na venkov. Pak nám přišla po revoluční další vrstva a to bylo podnikatelské baroko. A poslední notická je současná produkce a mísení modernismu a průměrného proudu. Tuto kapitolu si nechám na nějaký další povídání. Když se podíváme, jaké typy, teď se bavíme o občanské výstavbě nebo vlastně osobní, samozřejmě na venkově se vyskytovaly i stavby, které neměly charakter jakoby rodinný, sedlácký, bylo tam spoustu jiných dalších staveb, ale my se zabýváme tím venkovským domem jako obydlím. Jednotný dům, to později vysvětlím, tohle jsou vlastně základní čtyři typy vlastně těch staveb, které se na tom venkově vyskytují. Jednotný dům vysvětlím, hospodářská usedlost je vysvětlím, dům zahradníku je, aby to bylo srozumitelné, to je dům lidí, kteří měli na venkově domek, ale nebyli sedláci. Pravděpodobně měli buď velmi malé pole, nebo neměli žádné pole a měli nějakou dělnickou profesi. A samozřejmě potom k tomu padají hospodářské stavby. Takže teďka si to vezmeme od toho roubeného domu. Tady máme první fotografii. Je to jeden z nejstarších domů. On už bohužel nestojí. A je na něm strašně zajímavé to, že první domy už od toho středověku měly nezvyklé vysoké stropy. To vlastně většina těch roubenek, které my dneska známe z této éry, už nemá. A v tomhle domě to není vidět. Ono je to možná zazděno, ale tady ty domy měly velmi vysoké stropy z toho důvodu, že vevnitř se rozdělával, to nebyla ještě černá kuchyň, ale tam se dělal přímo otevřený oheň. A ten kouř vlastně z toho ohniště se rozptyloval po celé té místnosti. Většinou ty domy mívaly i třetí okno, které bývalo o něco výš, než bývaly ty přízemní štítové okna. A to okno bývalo otevřené a tudy odcházel kouř. To jsou vlastně středověké typy domů. Velice výjimečně se vlastně v České republice dochovaly. A tenhle dům je právě nezvyklý tím, že když se podíváte na ten prostor, který je nad těmi okennými otvory, je nezvykle vysoký až do té půdy. Takže to nasvědčuje, že to je velmi starý objekt, který ještě spadal asi do toho období, kdy se takhle stavilo. Tady máme chaloupku z jedlí. Zajímavé je, jak jsem se bavil o tom, že přišlo nařízení o spalných objektech. To bylo období, kdy se postupně začaly fasády roubených domů bílit vápnem. Asi to zřejmě nebyla původní úprava, ale tato úprava vznikla z toho důvodu, že samozřejmě fungovaly nějaké ty vzory, takže ti chudší lidé, kteří neměli na to si pořídit novou zděnou stavbu, tak se chtěli přirovnávat k těm zděným modernějším stavbám. A tehdy se začalo vlastně používat bílení roubených stěn. Tady máme taky krásný příklad. Tady nemáme bílení, ale to zřejmě vypadá, že tady je takzvaný kožuch. To
To se vlastně na roubenou stěnu udělala palachová omítka s nějakou rohoží a nahodila se prostě klasickou vápenou maltou, což se přiblížilo mnohem víc té zděné konstrukci. Tady máme současnou fotku ze Svébohova. To je velice zajímavá lokalita z toho důvodu, že ta vesnice má spoustu drobných staveb. Naznačuje to, že byli ti investoři velmi chudí a ty funkce toho domu se postupně rozšiřovaly různými přístavbami a nástavky, protože samozřejmě ten dům kromě vlastního obydlí měl nějaké další provozní nároky. Tady máme fotografii klasického sudetského domu. V naší oblasti se vyskytuje vlastně ten sudetský dům, který je vázaný na německy mluvící prostředí v té severní části toho území. A typicky je tou vysokou střechou, jeseníky teda mají neobvykle vysoký sklon střechy. Bylo to až 60 stupňů. Nasvědčuje to tomu, že samozřejmě hlavní motivace byla velká vrstva sněhu v zimě. Co jsem se díval na Český hydrometeorologický ústav, tak i dodnes prostě jeseníky mají největší úhrn srážek v České republice roční. Takže ty střechy se přizpůsobovaly té sněhové nadílce. To, co vidíte pod tím štítem, vlastně ta malá střížka, tomu se říká lomenice a měla vysloveně funkční charakter, protože ten štít, jak byla ta střecha vysoká, přijímal hodně vody a v podstatě, protože okna byly otevíravé ven a pokud by po tom štítě tekla voda, tak by to zatýkalo za ty okna. Takže ta střížka vlastně vodorovna měla čistě funkční charakter. Tady se dostáváme k termínu, který jsem chtěl vysvětlit, a to je jednotný dům. Jednotný dům v odborném významu vlastně znamená, že pod jednou střechou v jedné střešní rovině ose bylo všechno, co ten hospodář potřeboval pro provoz toho domu. To znamená, že dům byl rozdělený příčnou chodbou zhruba v polovině. Na jednu stranu se nacházely obytné místnosti, buď to byla jenom jedna nebo dvě obytné místnosti, pak byla ta chodba a na druhou stranu byly chlívy. To, co bylo u jednotného domu rozdílné třeba od těch nížiných oblastí, je to, že na to navazovala stodola a seník a mlad. Takže to byla jedna budova. Bylo to dané samozřejmě zase jako určitou výhodou, protože bylo přetažené zápraží a ten hospodář mohl obsloužit celý ten dům vlastně bez toho, aniž by vlastně ten objekt opustil. Což bylo samozřejmě zase výhodné v návaznosti na ty klimatické podmínky a velké množství sněhu, které by bylo by to vlastně problematické provoz takové stavby. Všimněte si, že třeba pokud se budete pozorně dívat na vesnice v nižších polohách, tak tam ty stodoly bývají oddělené, ty seníky. Samozřejmě na to měl vliv i požární patent, protože ten tlak byl na to, aby ty budovy byly odděleny od sebe, takže pozdější stodoly a mlaty se stavěly zvlášť a to bylo z toho důvodu, že požární patent zakazoval prostě stavět ty budovy na sebe navazující. Tady je zajímavý typ, to je z Malé Morávky dům. Tady je zajímavý typ vlastně opačné reakce na to, co jsem říkal, co je historický vývoj. Jo? Ten dům má mansardovou střechu, což je samozřejmě převzato z barokní zděné architektury. V podstatě jde proti tomu proudu, jaký byl. To znamená, že zděné stavby přebíraly formu těch předchozích roubených domů. Tady roubený dům převzal formu toho zděného charakteru. Ty vzory pro takový domy většinou byly panské stavby, což byly většinou správy panství, hájovny a různé jakoby budovy, které se měly vlastní projekt a zpracovávaly je pro místní správu normální renomovaní
projektanti a ta lidová architektura na to samozřejmě reagovala. To jsme probrali za základní typy toho roubeného domu a přichází vlastně ta éra, jak jsme se bavili o 19. století, o tom hospodářském rozkvětu a od roku 1816, samozřejmě předtím byly taky zděné stavby, ale ne v takovém rozsahu, začíná masivní výstavba domů z nespalných materiálů, především cihel. Co je zajímavé u produkce vlastně cihel, protože cihly samozřejmě komfortně jsou mnohem lepší než kámen, takže je pravda, že v horské oblasti se kámen nabízí a mnoho staveb je postaveno z kamene, ale ten akcent u toho kamene byl hlavně na hospodářské části. Ty obývané místnosti byly staveny z cihel. To byly většinou cihly, které nebyly produkované vlastně v tovární výrobě. Ta produkce těch cihel probíhala většinou v místě. To znamená, že pokud tam bylo ložisko nějakého jílu nebo spraše, tak ty lidi měli obecní vlastně hliník, cihelnu a tam si vyráběli ty cihly. Neprocházelo to tovární výrobou, do truhlíčku si namačkali cihly, tam částečně ta produkce byla taková, že se používaly ty syrové cihly, mají různé názvy, oficiálně vepřovice, někde se tomu lidově říkalo koťáry. A pokud ten jíl byl kvalitní, tak ty cihly byly poměrně odolné. Problém v těch horských oblastech je, že v těch vyšších polohách ty spraše a ty jíly nejsou, takže tam byl víc ten kámen a směrem jakoby do toho údolí, kde už je větší zdroj, což už je dneska v takové, když to vezmeme od toho horského hřebene, tak už v takové poloze, jako je Šumperk, už normálně za zdroje prostě cihlářských hlín jako byly. To víme, že jsme tady měli mnoho cihelan. Minimálně 4 byly v Šumperku. Ale ta vesnická produkce většinou fungovala s cihlama, které byly vyrobeny místně. To, co je specifikum našeho regionu a vlastně to je takové gro i naší společnosti a co je zajímavé, je, že Šumpersko je výjimečné tím, že má domy se štukovou výzdobou. Ta štuková výzdoba měla kolísavý charakter, některé byly ty výzdoby velice prosté, některé byly velice bohaté a odrážel se v nich samozřejmě ten investor. Nutno ale říct, že zdobené nebyly jenom bohaté statky, ale byly i poměrně malé domečky. Vždycky se našlo nějaká ta koruna na to, aby si ty lidi vyzdobili dům. Tohle jsou fotografie ze státního archivu ze Šumperka a spadají do tří krásných alb, které se dochovaly, které jsou uložené. Jsou to archivní sbírky obcí Velké Losiny, Žárová a Rapotín. Bohužel vlastně jakoby těch domů rapidně ubylo. Byl to v té době významný fenomén, ale nedochovalo se nám prostě těch domů moc, anebo ne, aspoň v původním stavu. Pan magistr Polach, který velice popularizuje vlastně místní historii, objevil v dobovém tisku Unsere Heimat článek, který v roce 1925 připomněl památku Isidora Korgera. Isidor Korger byl pravděpodobně stavitel. Pan profesor Škabrada, který je odborník na lidovou architekturu, teda vznáší mnoho otazníků, jestli skutečně byl i autorem štukových výzdob, anebo to byl stavitel. Tohle je jeho dům, který stál v Novém Malíně a nese vlastně ten základní schematický způsob výzdoby štítu zdejší oblasti, který nesou jeho rukopis. A když se podíváte, tak je na nich spoustu zajímavých prvků, a ukážeme si to na dalších fotografiích. Nejstarší datovaná stavba, která to má vloženo do štítu, je tady ten dům, který je v Postřelmově. Lidově se mu říká rybárna, nevím, jestli tam někdo provozoval takovou živnost. A má letopočet 1799.
Je to velice zajímavé z toho důvodu, že když třeba srovnáváte lokality Šumperska, kde hlavním zdrojem je klasicismus, a třeba jižních Čech, kde hlavním zdrojem je baroko, tak zjistíte, že ačkoliv toto je modernější sloh nebo vývojově pozdější než baroko, tak tady začíná dřív než na těch, jižních Čechách. To je opět z té sbírky, jak jsem říkal, těch tří obcí. Tady na tom domu je zajímavý, když se podíváte, to nároží je okosené, to znamená, že odkazuje jakoby na barokní formu stavitelství, stejně tak ta elipsa. Tady u toho domu nemáme vročení, ale dá se říct, že to by klidně mohlo být ještě přelom 18. a 19. století. Tady máme další dům, tenhle je, myslím, z Rapotína, nebo z Velkých Losy, teď si nejsem jistý. A na něm vidíte klasickou dispozici toho období. To, co se tady ještě, kromě těch štítů, které mají ty termální okýnka, to je takový typický prvek klasicismu a empíru, tak tady je zajímavý ten vikýř nad tou chodbou, nad tou osou toho domu. Dost se to tu vyskytuje a je spojen vlastně ze stavební činností tohoto období. Tohle je dům v Rapotíně. V nedávné minulosti taková záležitost, já to tady nebudu moc rozebírat, vrátím se k tomu později, ten dům byl před několika týdny zbořen. Tady máme, jo, ještě abych se k němu vrátil, to, co je na něm podstatný, z období klasicismu je to první datace, je tam na fasádě 1824. Takže my žádný takový další dům z tohohle datování v této oblasti nemáme. Tam je ten dům z toho Postřelmova, který má spíš barokní prvky. Tady tenhle už je toho klasicistního ražení. Je to letopočet 1824 a byl to nejstarší datovaný dům ve fasádě v Podesní a tady v tom severním Pomoraví. Tady vidíte ještě zajímavý zase barokní prvek, a to jsou ty volská oka. Zajímavý je taky komín. Samozřejmě ty formy těch domů měly poměrně, oni měli jakoby variabilitu v té výzdobě, ale ty základní prvky se držely nějaké formy a to se neměnilo. Tady jsme u fasády domu, číslo popisné, myslím 27 to bylo. Ten dům stál do 80. let v Sudkově. Dneska je tam jenom zděna, je to vlastně výměna hlavního statku. Je to dílo Isidora Korgera a na něm si vlastně můžeme ukázat tento základní schéma a ten typický prvek, který je pro něj charakteristický. V přízemí vidíte velmi zajímavý, pod tou římsou jsou takový obloučkový vlis, to byl jeho typický velmi oblíbený prvek. Potom navážu na to, kde asi takový inspirační zdroj Korger bral. Potom jsou to ty pilastry, to jsou náznaky těch sloupů velice specifickým způsobem. Tady hlavně tady ten krajní je zpracovaný. Má vlastně takovou lidovou formu, i když samozřejmě každá předloha pro venkovskou výzdobu na domech pochází z městského prostředí, ale protože ty lidi samozřejmě to dělali přibližně a byla to lidová tvorba, tak oni si to různě pozměňovali. A dostáváme se k tomu štítu. Ten štít je velice zajímavý. Nahoře se můžete podívat na to jetelové okýnko, to je taky zajímavá věc. To jetelové okýnko pochází z těch dřevěných staveb. To původně bylo v těch bedněných štítech vyřezané okýnko. Bylo to vidět, i já jsem na to neupozornil, na předchozích fotografiích. A ta zděná architektura vlastně převzala svého předchůdce a vložila to do toho štítu. Úplně nejcharakterističtějším znakem vlastně Korgerových staveb je ten velký oblouk, ta slepá nika, která se bohatě objevuje vlastně ve všech jeho stavbách. Zajímavé je, že některé ty niky jsou zapuštěné do hmoty toho štítu, takže tam je pravděpodobné, že Isidor Korger byl i stavitel toho domu, protože už si to, když vyzdívali tu zeď,
tak už si to tam nachystali. A někde zřejmě byla dodatečná objednávka pouze na výzdobu a tam ta Nika je vytažená prostě jenom na ploše, vlastně není to nic zapuštěného. To v prostřed, co vidíte, ta Nika, ta kaplička, to je vlastně, ta se vyskytuje nezávisle na Korgrovi, tehdejším chápání světa, samozřejmě náboženského přesvědčení, to byly devocionální niky určený pro svatý obrázek, nebo sošku, spíš obrázky. Pro ty lidi to mělo velký význam, protože to samozřejmě, když to vidíte v tom posazení, v tom štítě, tak to má výsadní, je to posazeno výš než ty okna. Mělo to jakoby významově největší postavení a znamenalo to jakýsi samozřejmě požehnání a ochrana tomu domu. Ten velký oblouk většinou stojí na nějakých pilastrech, na náznacích nějakých sloupů. A další zajímavý, hodně lidový, specifický prvek, který nenajdete v městském prostředí, jsou ty dva jakoby stromečky mezi těmi okny a tou devocionální nikou. Pan magister Polach to nazval stromy života a je to opravdu na výsost lidový prvek. Tady máme fotografii ze Šumperského náměstí. Vlevo od Moravého sloupu je tento klasicistní dům a vidíte v něm ten obloučkový vlis. Tady v podstatě vidíte názorně, jak ten proces probíhal. Jo? Ty lidi se setkávali s něčím, co bylo buď na panských stavbách nebo v městském prostředí, tam to viděli, líbilo se jim to, tak si to pořídili. Tady to vidíte v určité modifikaci vlastně na té předchozí fasádě, tak si to pořídili na dům. A takovým způsobem vlastně vznikaly ty šablony toho, proč a jak se ty domy zdobily. My v podstatě dneska jednáme strašně podobně. Rozdíl byl v tom, že vesnice byly ucelené a měly jakýsi urbanistický ráz z toho důvodu, že ta forma toho působení na ty lidi byla poměrně z malé vzdálenosti. No, ten sedlák nebo ten zedník nejdál dojel do toho spádového města a tam to viděl. Že jo? Nebo se dostal jednou za měsíc, za rok, odjel do Olomouce na nějaký trhy a odtamtud se vrátil a bylo to samozřejmě událost veliká a tím to končilo. My máme internet a víme, co staví v Japonsku. Takže náš problém je, že máme příliš moc interakcí, máme příliš moc materiálových vstupů a proto nám z toho vzniká urbanistický maglajs. Toto je statek v Lesnici, bohužel nestojí. Já jsem se dneska snažil vybrat ty zajímavé fotografie z těch archivů. Příště samozřejmě půjdeme dál, takže už nebude archivních fotek tolik. To je bohužel už zaniklá stavení statek z Lesnice. Zase vidíte typicky nahoře slepý oblouk. Velmi oblíbený klasicistní prvek na Šumpersku jsou ty pavézy nad oknama. Pavéza je vlastně odvozena od páva, že jo, toho pavýho ocesu. Dole jsou ty podokeníky, to je taky velmi častý prvek, můžete ho vidět, když budete pozorní, tady na Šumpersku hodně na lidové architektuře. Další Korgrova krásná fasáda zaniklého statku. Toto je z archivu pana magistra Polacha. Je to dům z Hraběšic. Zajímavé na něm je jedna věc, že nasvědčuje, jako by to dělal Korgr, ale když se podíváte na to, jak jsou zpracovány ty detaily, jak tam plavou ty různý písmena, čísla a nahoře jsou ty mušličky, tak jakoby ta forma je hodně zlidovělá, nemá to vlastně tektonický řád, tak jak se to vyžaduje vlastně u správné logické stavby jakoby tektonické oddělení fasády. Když se podíváte na tu předchozí fasádu, tak tady všechno souvisí. Jako na sloupech stojí oblouk, všechno je se vším propojené. Prostě tohle je vidět, že dělal velice erudovaný člověk. Když se podíváte tady, tak vidíte, že to všelijak plave. Já mám asi takovou teorii, že to byl zřejmě někdo z té stavební party, kdo si dělal svůj melouch. To, co ještě samozřejmě je zajímavý, tady máme dataci 1844 a
mohli bychom ještě uvažovat v té intenci, že prostě Korger začínal, tak první práce nebyly jako dobře vyhotovený, tak jak ty pozdní, ale už v roce 1845 máme fasádu Richty v Kolšově, která je úplně precizní. Jo. A je tam rozdíl jenom jeden rok, takže není to autore, není to obdobím, ale je to prostě tou rukou, která to dělala. Tady ten roztomilej domínek, ten je, doufám, ještě stojící. My chceme usilovat o to, aby se spravil. Je to roztomilá stavbička, stojí v Dolní Libině. Zajímavý je, že tady nahoře máme ty krásné volutky na tom štítě. Jakoby to svědčuje, že by to mohl být ten Korger, ale je otázka, jestli to zase nebyl někdo z okruhu, který Korger ovlivnil. Moc hezká stavba, podařilo se mi mluvit s majitelem a pak to nějak zhaslo. Doufám, že se nám podaří ten domeček zachránit. Oni tam samozřejmě nebydlí, ale bylo by škoda o něj přijít, protože to je výjimečný dům. Kromě Korgera tady působilo celá řada mistrů, my samozřejmě neznáme jejich jména. Tady je dům z Horních Studýnek, ten je dneska bohužel po rekonstrukci. Většina těch štukových prvků zmizela, je to takový smutný. To, co je tady zajímavé, je proměna vlastně stavebních fází. Tohle jsou okna z poloviny 19. století. A tohle jsou okna, které jsou rozděleny do té a vlastně nahoře mají ten větrací otvor. To už je první třetina 20. století. Takže jako ty domy samozřejmě se neměnily radikálně, oni třeba změnili takhle jenom tři okna, protože si chtěli prostě přilepšit na té stavbě. Takže ten, u některých stav ten vývoj je průběžný. Další krásný dům, ten má ve štítě, tady z té fotky to není vidět, je tam napsáno Izidor Jílek. Dům stál v Lesnici, ne v Třeštině, omlouvám se, dům stál v Třeštině a bohužel dneska už taky není mezi náma. Neuvěřitelně zdobná stavba, tady na té fotografii už je taky po vlastně úpravě, protože první patro a štít je první třetina 19. století a to v přízemí zase vidíte ty téčka, takže to už máme 20. století i profil těch šambrán je jinačí. Tady máte detail, tady nahoře dokonce vidět Izidor Jílek 1836. Jsou tady typický klasicistní prvky, jakoby ty ratolesti a girlandy, to bylo velice oblíbené v tomhle slohu, který vlastně jeho zdrojem byla Francie, Ludvík XVI. Oblíbená proměna, vlastně, kdy baroko začalo dostávat klasicistní charakter. Ono v té Francii vlastně baroko nikdy nemělo takový rozvoj toho dynamického baroku, jako mělo třeba Itálie. A proto hlavní zdroj vlastně toho klasicistního proudu, který potom to excitovaný baroko u nás nahrazuje, přichází z Francie. Ty ludvíkovské styly. Dům v Jedlí, ten je stojící, ta fotografie je stará tak asi dva roky, už by asi taky potřebovala rekonstrukci. Je vidět, že to je úplně jiný okruh jako autorů. Vidíte to v té dispozici, že nahoře ty sloupy nejsou vně těch oken, ale jsou dovnitř. Dole ty pilastry naznačují spíš jakoby takový barokní vzor předlohu než ten klasicismus blíž Šumperka. Ale samozřejmě to má všechno jako lidové pojetí, ty ratolesti, ty sloupy jonské jsou nahoře, jsou velice stylizované, ty obloučky, co vypadají jak vlaštovčí ocasy, to všechno neuvidíte na městské architektuře. Toto je z archivu pana Polácha. Je to nádherný dům, taková významná enkláva štukových fasád byla v Oskavě. Oskava a Nemrlov, a to jsou fotografie odtamtud. Ten zdejší mistr měl v oblibě tady ten zubořez na těch segmentových obloucích. Vidíte tady krásnou, ten hrnec s těma kytkama, krásný lidový prvek.
To je taky z této oblasti Oskava 1824. Je to stejný letopočet, jak byl na tom domě, který zbořili teď v tom Rapotíně, ale samozřejmě dispozice řešení jakoby těch štukových detailů je úplně jinačí. Taky Oskava. Tohle je žák Isidora Korgra, Franz Lukas. Bránu asi většina z vás zná, je v Novém Malíně, my jsme ji loni restaurovali, tak tohle je fotka ještě před restaurováním. Ten dům, co stojí vpravo, má břizolit, ale podle velké nýky ve štítě to vypadá, že dům stavil Korgr a oni si dostavili takovou bránu. Paní žertem říkala, že to s tou bránou fakt přehnali. A říkala, že neví, proč si otec vybral takový nejblbější barák s takovou obrovskou bránou. Prostě mohl si v Malíně vybrat spoustu jiných domů a on si uchvátila obrána a teďka oni musí spravovat. Takže jsou takový z toho. Ale brána je samozřejmě hezká, ale řekl bych, že to je spíš zámku k Kačině, než k lidovému stavení. A tady se dostáváme do Vikantic. To, co je jako výrazný v té horské oblasti, byly ty mohutné domy dřevěný. Bylo to dané tím, že ten způsob toho života a hospodaření tam byl fakt hodně soustředěný jakoby na ty jednotlivé domy, protože těch lidí tam bylo výrazně v domě víc, ale obec prostě byla hodně odříznutá, takže ty domy jsou robustní, jsou veliké, prostě jsou poplatné jakoby tomu severnímu typu. Tady vidíte, že dokonce ta lomenice prochází i v půlce štítu. To zase naznačuje, že tam byly velice náročné klimatické podmínky a oni se snažili tu vodu odvádět pryč od toho domu. Tohle je naše popelka, výměna Richty v Bušíně. Smutný osud tohohle domu dneska čeká na zboření. Asi se ho nepodaří zachránit, byla to kulturní památka. Momentálně došlo k vyškrtnutí ze seznamu kulturních památek a čeká ten dům demolice. Tohle je nádherná fasáda z Jedlí, úplně jiný štukatér nebo zednický mistr, vidíte, zdroje jsou, jak jsme se bavili o klasicismu, o baroku, tak tady máme rokaje, což je takový rokaje, základní prvek rokoka, což je pozdní baroko. Kryje se to částečně s tím klasicismem, strašně moc záleží, jaká je to oblast. Ale je to subtilní nádherná výzdoba. Dům taky bohužel už dneska, nevím jestli nestojí, ale rozhodně ta výzdoba už není. Dostali jsme se k velice zajímavému fenoménu, a to je arkádový statek. Ten je spojený s tím 19. stoletím v naší oblasti. Arkádové statky se vyskytují třeba v Podunají, na jižním Slovensku, kolem Žitného ostrova. Máme domy, které mají arkády, ale ty domy mají spíš zděné pilířky než sloupy. Jsou takového víc lidového a jednoduššího ražení. Tady vzhledem k tomu, že v nedalekém Maletíně byla veliká kamenická produkce, která zásobovala Olomouc jako královské město, tak ta kamenická produkce samozřejmě mohla nabídnout jakoby profesionální výrobky, takže ty sloupy jsou kamenicky zpracované, mají nejrůznější tvary, tady máme klasický dík, jakoby, ale bez entaze, to je bez toho vyboulení. A dům je v Bartoňově. Tohle je statek v Libivé, ten dům bohužel dneska už taky nestojí. Když projíždíte k Mohelnici, tak ten statek stojí na návsi, stojí vlevo. Byl modrý, měl takový zajímavý štít, to tam bude později. A tady vidíte zase zajímavost, tady ty sloupy jsou oktogonální v průřezu. Jsou to vlastně osmistěný. Zajímavé je, že v podstatě majitelé, to je typický příklad toho nešťastného nepotkání se, protože majitelé vlastně mají rádi tradiční věci. Oni si dokonce nechali ten dům zbořili, nechali si vyrobit kopie tady těchto sloupů, ale protože měli nekvalitní projekt, tak z toho vylezl prostě úplně šílený dům. Jo. Přitom oni v tom utopili obrovské peníze a kdyby natrefili na dobrýho člověka, tak mohli mít krásný barák, ale smůla.
Tady máme jiný typ, vlastně nemáme klenutý, je to ty oktogonální sloupy nesou dřevěné překlady. Dostáváme se k městské provenienci. To, co jsem zmiňoval, že ta výzdoba na těch lidových domech vlastně pochází z městského prostředí, to platí. To, co je tady jinak, je to, že vlastně tohle už dělají lidi, kteří jsou profesionálně poučení v tom městě, a navíc to, co je zásadní, po polovině 19. století, nebo spíš ke konci 19. století, vzniká prefabrikace. To znamená, do roku 1870, zhruba 50-70, všechna výzdoba na domech, i ve městech, na zámcích, co to znáte, tak ta štuková výzdoba vznikala tak, že přišli prostě řemeslníci, rozdělali si materiál a modelovali. Všechno je dělané na místě. A 19. století, když vzniká obrovský rozvoj stavební, hlavně ve velkých městech, tak se začne prefabriková výroba. Ta spočívá v tom, že nějaký renomovaný architekt dodá výkresy, ve štukaterské profesionální dílně dostanou obrázek, jak ta fasáda má vypadat, oni vymodelují z hlíny, vymodelují konzoly, všechny ty ozdoby, udělají na to formu a dělají odlitky a ty se osazují na fasádu. Takže ta proměna spočívá v tom, že do té doby vlastně ten lidový zedník vzal si nějaký vzor a podle hlavy si tam něco vymodeloval, pak přišla paní máma, řekla, ještě mi tam dejte hrnet s muškátama, a mně se to tak líbí. Do tohohle nám vstupuje to, že ten profi styl se začne projektovat do těch fasád. Tady máte ukázku z Postřelmova, je to typické jako prosakování jakoby té městské architektury do venkovského prostředí. Dům je teda vzorně opravený. Měl jsem z toho velkou radost, když jsem viděl, jakože podívejte se na tu střechu, jak je krásně vyložená z břidlice. To je prostě na metal tady ten dům. Tady je zajímavý průnik. Tohle je dům v Rovensku. Je to kulturní památka. A když se podíváte nahoru, tam máme 1843 a Boží oko, tak všechno je to takový zase tou rukou toho lidového mistra dělané. Ale to, co je velmi profesionální, jsou ty květy mezi tou římsou a těma dolníma okny, které jsou odlitky. Takže tady máme typický průnik jakoby těch profesionálních prefabrikovaných prvků s lidovou tvorbou. To je veranda toho domu v tom Postřelmově. Dneska už je taky po vzorné rekonstrukci starší fotografie. Městská provenience, opět vidíte, jak je to precizní, prostě detaily. To má prostě pero architekta nebo projektanta. Typickými prvky, které se vkládají do ty prefabrikované, jsou třeba tady tyhle rozety. Tadle je z té brány v Malíně a je to vytvořeno z terakoty. Dělali se prefabrikovaný pálený cihelný prvky, které se vkládaly do té fasády. To je ten dům v Libivé, o kterém mluvím. V současnosti vpravo stojí ta výměna, vlevo je už zbořený dům, stojí tam nový dům s velikými okny. A na té výzdobě vidíte městskou provenienci, jsou tam odlívaný hlavice, už to nemodeloval ten štukatér. Změna dispozice a funkce. Jak jsem říkal, končí zemědělská produkce, na venkov se dostává investor, který je třeba pracuje ve městě, nebo jsou to zahradníci. Tady přichází ten vliv konkrétně na Šumpersku od toho Bergera. Není jisté, jestli ten dům není jako projektem toho Georga Bergera, každopádně nese jeho prvky. Tady ten převýšený štít, když se rozhlédnete po všech vilách tady zrovna v okolí knihovny, tak uvidíte tento typ štítu. A to se samozřejmě dostává na venkov a stává se to samozřejmě i vzorem. To znamená, že to se dostane na ten venkov ještě od toho profíka a potom přichází lidi a začínají to kopírovat. Tohle je Bergerova vila, vlastně, kterou si ředitel vlastně Olšanské papírny Štrobach nechal postavit u továrny. Samozřejmě on tady měl hlavní vilu, prezentační sídlo v tom domě, kde je dneska zdravotní středisko Hany Benešové. Tak co je typický pro Bergera, je, že on si na své
budovy dával tady tu projekční cedulku architekt Georg Berger a bývá tam letopočet. Takže tohle si dobře si to prohlídněte, protože teď budeme pokračovat 20. stoletím a tam všude uvidíte, jak kontinuálně vlastně jeden významný vstup do toho prostoru, že lidi jsou jako opičky, takže to má daleký dosah na to, jak se ten dům začne proměňovat. Tady tohle je příklad, myslím, že to je v Oskavě. To už je právě ta forma, která vůbec to vidíte, že to není chalupa. Jo? To je prostě vilka, ale je na venkově. Takže tohle jsou ty 20. leta, které nám přichází na venkov. Takže taková ta tradice, že lidová architektura odchází až s érou komunistickou, není úplně pravda, jako ty změny vtrhly po roce 18 na venkov už mnohem dřív. Tohle je zajímavá situace, to je projekční činnost. Vidíte, že dům je modernistický, ale vzal si vedle ten holubník s těma arkádama, myslím, že to je v Leštině, a spadá to k té elektrárně, která je kulturní památka, že vlastně ten stavitel nebo ten projektant si vzal vzor z lidové architektury, ale je to vesměs celý moderní projekt, nebo v té době moderní projekt. A tady už se dostáváme k těm reminiscencím. Tohle je vilka z 20. let. Vidíte tam na střeše ještě původní eternit, který vlastně se tady začal vyrábět v Šumperku. On měl tu růžovou barvu, měl tvar šupin, ten už se dneska vlastně ten tvar nevyrábí, myslím. Protože on byl kulatej, teďka je to německá šablona. A ten materiál byl velmi odolný, protože si vemte, že to je někdy třeba z roku 2030. 1920, 1930 a dodnes prostě ta krytina drží. A vidíte základní čerpání, základní dispozice z toho, co ten Berger tady vyprojektoval. Je tam ta mansardová střecha té nástavby v té střeše a vždycky se to nachází na levé nebo na pravé straně. Takže tady máme vlastně, tohle stojí v klášterci, hned tady máme reminiscenci toho, co stojí o kousek dál u ty papírny. Tady máme další podobu, zase máme mansardovou střechu, převýšený ten štít. Tohle je období, kde ještě vlastně, i když odezněla to období toho Bergera nebo těch štukových výz do 19. století, tak furt je tady jakýsi zednický fortel a ty sloupy a ty tvary, které on tam dělal, tak se furt doznívají a ještě jsou stále přítomní v tom prostoru, přestože už jsme dávno jako ve 20. století. Tady to máte v jiné podobě. Tohle je, myslím, v Bludově ten dům. A dostáváme se k domům od další generaci starší, to jsou domy ze 60. let a zase vidíte, že ta dispozice tam je opět projektovaná. Výzdoba se zjednodušila, na sloupech tady u toho vstupu máme kachlíky, ty střepy z těch opaxitových obkladů. Z fasády už zbývá jenom schéma vlastně jakoby těch břizolitových ploch, ale furt to dál pokračuje jakoby v té intenci toho, co tady nastřelil ten Berger v těch okolních domech. Tady máme ještě zjednodušenější formu, která už úplně upustila od té mansardy, ale nechala vlastně to L-ko, jakoby té základní dispozice fasády. Tady ten dům je z Bušína, je zajímavý tím, že tam vidíte u těch oken vlastně to tordování, to je takový to točení na těch sloupech. To bylo velmi oblíbený u toho Korgra. Je otázka, jestli zedníci viděli v okolí nějaký takový dům, tak to tam vrzli. Každopádně to má pořád nějakou řemeslnou kvalitu. A dostáváme se do další generace a tou vlastně končíme, protože podnikatelské baroko a současnost si necháme na jindy. Šumperák, fenomén, obdivovaný, nenáviděný. Já jsem tady tu fotografii vybral z toho důvodu, že tohle je tak jako esenciálně docela zachovaný dům podle toho, jak původně ten projekt vypadal od pana Vaňka. Ten dům stal od Šumavy k Tatrám, to není vůbec žádná lokální věc. Takže když tady vzniknul a první stál, myslím, v Rapotíně, tak následoval boom. Bylo to srozumitelné, protože on vybočoval z toho, že přestavujeme starší objekty.
Byl to dům, který nabízel jako velké množství světla, velký komfort, prostě byl to obraz moderního bydlení. Takže ty lidi to chtěli. Samozřejmě druhá věc je, že podle mého názoru to je dům, který patří do města a nepatří na venkov. Jako vyhlídka mi nevadí, ale prostě mezi chaloupkama na vsi je to prostě úlet absolutní. Tady vidíte jako jakýsi návrat, jo? To zoufalství. Máme šumperák, to je jako humorná vložka. Máme šumperák a chtěli bychom korgra. Tak přestavíme šumperák na korgra. To vůbec nevím. Ale já jsem to tam musel dát, protože aby to nebylo takový suchopárný, ta přednáška. Jinak jako poznám k tomu, jakoby je to tragédie. Já jsem před nějakým časem ve Zlíně byl ve správní budově, myslím, že to byl hotel Moskva, a když vidíte ty funkcionalistické budovy, vejdete dovnitř a oni v hotelu udělají prostě štukový stropy a pseudobarokní nábytek, tak to je bizár. Jako jo. Když už jsme se dostali k modernismu, tak si myslím, že pokud už ten barák stojí, tak by měl respektovat to, co je. To znamená, že měl zůstat šumperák a netvářit se, že je korgr. Tady je krásná, ještě navíc jakoby ta lidová tvořivost v tom zábradlí. Velmi oblíbený družspoj Šumperk měl spoustu odpadu, tak se to svařovalo do různých plotků. Myslím, že by si to zasloužilo samostatnou studii, protože na Šumpersku jsou neuvěřitelné ploty. S kolečkama, varhánkama, bleskama a podobně. Někde jsou bledě modrý, někde to dokonce kombinovali v 5-6 barvách podle toho, co se ukradlo ve fabrice. Tak. No, aby jsme věděli, že to neskončilo, tak tohle je... Sice není náš region, to je ve Velké Bystřici u Olomouce, ale divná věc i dneska oslovuje šumperák lidi. Takže tohle je novostavba šumperáku nebo alias šumperáku. Asi se to nedá dál komentovat. Hlavně, aby byli spokojení, v čem žili. Tak, já bych dneska skončil, rád navážu nějakou debatou. Tady jsou zdroje těch fotografií, protože samozřejmě velká část byla historických, takže je tady poděkování státnímu archivu v Šumperku, který má uložený ve svých sbírkách ty fotografie z Rapotina, Velký Losinžárové. Archiv vlastivědného muzea v Šumperku, to byla většina těch historických fotografií, vyjma toho státního archivu. Pan Polach, to byly fotografie z Oskavy a Nemrlova, plus ta fotografie z toho dobového tisku, kdy oslavovali Korgra. A ostatní ty fotografie byly ode mě. Z Wikipedie byl ten bizarní šumperák. Tady je poděkování lidem, s kterými spolupracuju, protože samozřejmě je to velký záběr a samozřejmě člověk nemůže úplně pořád ležet v archivu. Naše činnost jde i v terénu, takže Mária Kudelová, Drahomír Polách, Ladislav Míča, ředitel státního archivu v Šumperku, a paní ředitelce bych chtěl poděkovat, protože samozřejmě tohle je příležitost, jak něco změnit v prostoru našich vesnic, aby jsme prostě porozuměli tomu, jak ty baráky vypadají. Že to nejsou nějaké staré kuče, ale že mají nějakou hodnotu a že se jim dá dát nový život. Ale to je na příště, koho by vás to zajímalo. No. Ty další přednášky se budou níst víc v technickém, nebo možná ne v technickém, ale v takovém duchu, jako, že cílem je té veřejnosti vypíchnout, jaké jsou možnosti, aby jsme nějak překonali tu představu, že starý dům je prostě špatný. Není to tak. Ty domy, když se dobře zkonvertujou, můžou být komfortní, můžou těm lidem sloužit. A na to potřebujeme vědět za prvý, jak ty věci vypadají. To jsou ty detaily stavebních prvků, protože ti řemeslníci si dneska ze spoustou věcí nevědí rady. Na to, abyste tomu rozuměli, musíte znát proporce. Já jsem profesí restaurátor, tak já celé hodiny koukám do těch starých věcí, tak to nějak tak mám uloženo v podvědomí. Stavební konstrukce a jejich sanace, to znamená, co s tím udělat, aby jsme se zbavili těch neduhů, který ten dům má.
souvislosti v estetice a v novostavbách. To znamená, že když tam můžeme postavit úplně nový dům a nemusí urážet své historické prostředí. Problematika odstraňování staveb nebo jejich částí, to bude asi hodně konfrontační a bolestivé téma. Ukázky staveb a řemesla v praxi. Tam vám představím přímo v obrázky videa, jak to vzniká pod rukou, co by vás zajímalo. Současná produkce ve stavebnictví a její úskalí a funkce a praktičnost a estetika staveb. To znamená si uvědomit, že i to, co my jsme dneska viděli, silně podléhalo funkci. To znamená, oni to stavěli, aby se jim dobře žilo, aby v tom byli spokojeni, aby to pracovalo v jejich prospěch. My to tak nevidíme, protože žijeme jiným stylem a my potřebujeme změnit tu funkci toho domu. Tak, to je v kostce všechno. A teďka... Já myslím, že máme dobrý čas. Jaký máme čas? Máme ještě takový film, který je 10-minutový, který je průřez jakoby, těmi archivy. Nastěňuje tam nějaké otázky jako filozofické vlastně toho, jak se k tomu chováme a jaká je budoucnost těch věcí. Tak nevím... Film?